V závěrečném bloku našeho druhého dne konference projektu Systémová podpora inkluzivního vzdělávání přišel pan Němeček, čili vypadá to, že dole už tisková konference pomalu končí, čili během chvilky asi dorazí i ostatní kolegové. Omlouvám se za toto zpoždění. My jsme ten spot, který jste viděli, je jeden z několika, které jsme natočili tak pro ilustraci toho, co vlastně děláme, co to, jakým způsobem pojímáme tu problematiku. V závěru tady toho spotu jste viděli i nějakou hrubý seznam těch výstupů, které jsme se zavázali v rámci projektu vytvořit. V této části bychom se pokusili vám představit ty, které považujeme za ty důležité, a s tím, že bychom rádi tedy se věnovali právě těm různým přesahům na tu aktuální legislativu, na ty změny, které se chystají. Několikrát tady bylo řečeno, že ta novela je prázdnou slupkou, která čeká na své naplnění skrze zejména vyhlášku a reformu financování regionálního školství, čili ty naše výstupy se domníváme, že přichází v pravý čas, kdy je možné o těchto věcech diskutovat a je možné nějakým způsobem je zahrnout do těch diskuzí. Tak, já začnu krátkou prezentací, ne, tu druhou, prosím tě, pardon, krátkou prezentací několika modulů. Ten celý projekt byl koncipován i na základě tedy vlastně zadání ministerstva školství, že řešil vlastně tři takové hlavní moduly. Jedním z nich byl ten katalog podpůrných opatření, potom celý velký balík spojený s oblastí asistenta pedagoga a veliký modul dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků. Já vám nyní v úvodu představím ty druhé dva moduly. Kolegyně Pavlína Bastlerová v zápětí modul katalog podpůrných opatření a pan docent Michalík s kolegyní Lenkou Felcmanovou z České odborné společnosti pro inkluzivní vzdělávání v zápětí ty různé návrhy těch systémových změn a ty přesahy k legislativě, které jsme naznačili. Já jsem v té úvodní prezentaci říkal, že jsme se vlastně celé ty dva roky snažili nějakým způsobem získávat data, která jsme potřebovali pro co nejpřesnější vlastně designování těch našich výstupů. Data, která prostě jsme třeba v těch statistikách, v tom systému nedohledali a považujeme prostě za klíčová. Dělali jsme to různými způsoby, kombinovali jsme různé statistiky i z jiných rezortů, dělali jsme několik šetření, ať již plošných dotazníkových ve spolupráci hodně s krajskými úřady, kterým bychom chtěli tímto poděkovat, ale zároveň i třeba se Svazem města obcí, prostě s dalšími institucemi, které nám pomohly dostat ty naše prosby k těm skupinám, které jsme nějakým způsobem chtěli mapovat. Zešla z toho celá řada zajímavých čísel, některá představí pan docent Michalík ve své prezentaci. Něco z těch analýz vidíte tady, těch věcí je víc. My na letos z toho ještě finalizujeme a bude to k finálnímu předání a ministerstvu i široké veřejnosti do konce června všechno na webových stránkách. Teď třeba jsme pracovali na tom nacenění těch podpůrných opatření, což je poměrně zásadní návrh i v souvislosti s právě připravovanou vyhláškou dole na tiskové konferenci. Padl dotaz, jestli můžeme říct alespoň rámcově částku. Shodli jsme se, že v tuto chvíli nemůžeme, protože my v pátek máme ještě takový poslední jakoby expertní panel, kde chceme ta čísla ještě znova projít a přetřepat, protože můžeme říct, že ta čísla jsou vysoká a prostě ten nárůst bude, což pravděpodobně všichni víme od začátku. Nicméně nějakým způsobem jsme to odhadli na základě těch našich
našeho katalogu podpůrných opatření, ale nechceme v tuto chvíli říkat čísla, protože jsme slíbili nejdříve předat ministerstvu školství, což se stane až po té páteční diskuzi. Nicméně nárůst zcela jistě bude. Zajímavou analýzou bylo to, co je tady vytučněno, ta analýza očekávaného rozložení četnosti SVP podle stupňů podpůrných opatření. My jsme i ve spolupráci se školskými poradenskými zařízeními, hlavně tedy se speciálně pedagogickými centry, a skrze vlastně nový takový posuzovací nástroj, který jsme vytvořili pro ty děti, dnes nazývané jako sociální znevýhodnění, a který jsme pilotovali na vlastně 4 tisících žácích na 10 školách, tak kombinací dat z těchto dvou zdrojů jsme došli k nějakým odhadům, jak vlastně budou, zhruba v jaké četnosti budou rozděleny ty děti, které podle té nové kategorie budou mít tedy speciální vzdělávací potřeby, tak kolik jich zhruba spadne do stupně 1, kolik zhruba do stupně 2, 3 až 5. A ta čísla jsou velká. Samozřejmě máme nějakou spodní hranici, máme nějakou horní hranici. Největší nárůst se samozřejmě očekává u těch dětí se sociálním znevýhodněním, protože ty dnes v podstatě oficiálně diagnostikovány nejsou, protože nebo velmi málo ve školské matrice z loňského roku je tuším 4,5 tisíce dětí se sociálním znevýhodněním, což samozřejmě neodpovídá skutečnému stavu. Čili tam u nich budou ty nárůsty desetinásobné v tom prvním stupni, který předpokládá novela bez finanční podpory, tak tam se jedná řádově o 10 000 dětí navíc. V tom druhém, třetím stupni jenom u těch dětí se sociálním znevýhodněním jsme v tom nějakém průměrném odhadu přišli zhruba na nějakých 30 tisíc dětí ve druhém stupni a zhruba 5-6 tisíc dětí ve třetím stupni. A to jsou tedy děti, které nemají zdravotní postižení a jejich nárokovost na tu potřebu podpůrné opatření vyplývá teda z jiného než zdravotního důvodu. Čili, a to jsou děti, se kterými dnes ten systém vůbec nepočítá a ty peníze na ně určené nejsou. Čili jen v této oblasti půjde řádově o desítky tisíc dětí navíc, které podle nás zcela jistě budou vyžadovat podle toho zákona finanční nárokovost. K tomu jsou ještě další samozřejmě odhady za celou tu oblast zdravotního postižení. Čili celkově zcela jistě ten počet dětí naroste a ty finanční nároky budou. Tady jsou ještě pro ukázku další analýzy, které jsme zpracovali, a můžeme se k tomu vrátit. Já ve stručnosti bych chtěl ještě představit dvě oblasti. To je jednak ten asistent pedagoga a potom ještě DVPP, než předám slovo dalším řečníkům. On je toho opravdu hodně, strašně těžko se to dá shrnout během jednoho bloku. V tom modulu asistent pedagoga jsme vytvořili standard práce, což je podle nás úplně unikátní materiál, řádově 100-stránkový, který ukotvuje tu profesi nově s ohledem na všechny ty zkušenosti z terénu, které tady za poslední dvě desetiletí máme. Je tam zdůrazněna ta potřeba metodického vedení. Spolupracovala na tom spousta odborníků, bylo to na připomínkování. Myslíme si, že to je opravdu kvalitně připravený materiál, který prostě předložíme jako jeden z návrhů. Vytvořili jsme 11 velkých metodik, když myslím velkých, tak to jsou opět jako až 100-stránkové dokumenty, které pojímají tu práci asistenta pedagoga z různých úhlů, ať už jaksi průřezově, to znamená práce asistenta pedagoga v předškolním vzdělávání na prvním stupni, druhém stupni, základní školy, na střední škole, tak na práce asistenta pedagoga v konkrétních oblastech pro konkrétní typy zdravotních postižení, čili je to opravdu takové jako horizontální i vertikální dělení. Opět je tam řada postřehů z praxe, ty metodiky všechny byly pilotovány na školách, upravovány na základě těch zpětných vazeb, všechny ty, celé to ověřování jak těch
katalogu, tak všech těch materiálů, metodik a dalších trvalo řádově měsíce, čili dali jsme si s tím velkou práci, záleželo nám na tom. Čili máme nějakých 30 nových metodik, které jsou opravdu konkrétními sadami toho, co lze dělat ve třídách. Zkoušeli jsme i síť metodického vedení asistentů pedagoga jako nějaký typ toho, jakým způsobem ta metodická podpora může být zprostředkovávána. Ve čtyřech krajích v průběhu celého školního roku 80 zapojených asistentů pedagoga celkem, čili 20 v každém z krajů, vždy 10 asistentů pro zdravotní postižení a 10 pro sociální znevýhodnění. Probíhala intenzivní komunikace, měli jsme metodiky, kteří je vedli na částečný úvazek v každém z těch krajů, jak osobní formou, tak jsme měli i elektronický diskuzní portál. Vše jsme to vyhodnotili v materiálu, který bude rovněž dostupný. Tak zde jenom mapa toho, kde všude jsme působili po republice, jen v té oblasti asistenta pedagoga. A ještě úplně ve stručnosti shrnu tu oblast dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků, kde je to jednoznačné, je to důležitá součást pedagogové, pokud na ně samozřejmě jsou kladeny nároky, tak potřebují mít kam se obrátit, potřebují mít v dosahu možnost dozdělat se v těch tématech, která v tu chvíli potřebují. Jasně tady bylo řečeno dopoledne nebo v té panelové diskuzi, že inkluze, že školy na ní 100% nebudou připraveny nikdy, vždy bude potřeba prostě ty kompetence zvyšovat, čili snažili jsme se na to reagovat, dělali jsme si analýzu toho, co nejvíc terén potřebuje, vytvořili jsme na 50 nových kurzů, které jsme 267krát zopakovali, vytvořili jsme různé nabídky kurzů pro asistenty pedagoga specificky, spolupracovali jsme s Českou školní inspekcí, teď doběhlo 11 vzdělávacích akcí v této oblasti, podobný turnus vlastně ve stejném počtu, trochu mimo rámec projektu, ale za spolupráce s námi proběhl už na podzim, čili ta spolupráce byla intenzivní. Celkově pro školení přes 5000 účastníků, z toho 3500, více jak 3500 za univerzitu, to tedy jenom těch pedagogických pracovníků, nepočítáme do toho ty zaměstnance České školní inspekce. Zde máte nějaká nejčastější témata, myslím, že zbytečné, abych to četl. Je jisté, že některá se opakují častěji, některá je menší zájem, to prostě tak je. Tak. A zde vidíte mapu zase toho, kde všude jsme působili v rámci oblasti DVPP. Tak a předám teď slovo kolegyni Pavlině Baslerové, která by vám představila katalog podpůrných opatření. Tak, teď to ještě ne. Dobré odpoledne. Je to slyšet? Jo. Dobré odpoledne, já vám řeknu jenom několik shrnujících informací, protože kdybych tady měla mluvit o katalogu, který se za 2 roky stal tak trochu mým dítětem, tak bych tady prostě mluvila 2 dny, 3 dny, týden a pořád bychom si měli o čem vykládat. Takže já na začátek jenom několik shrnujících informací. Katalog podpůrných opatření byl úplnou novinkou pro nás, pro všechny a my jsme vlastně vytvořili tým autorů, kteří v různých fázích tvorby katalogu byli různě rádi, že se do té tvorby zapojili. A já vám hned řeknu proč. Právě protože je to v podstatě nová věc, tak ten katalog byl několikrát přepisován, protože jsme si neustále ujasňovali, měnili jsme zadání autorům, protože jsme neustále jako přicházeli na to, že ten náš koncept, ta naše struktura není taková, jaká by měla školám
vyhovovat. Nevíme, jestli jsme po dvou letech opravdu intenzivní práce dospěli k závěru, který je ideální, ale který je prostě byl v té době časově a textově možný. Jak už jsem řekla, tak podílelo se 90 autorů. Celkově bylo vytvořeno přes 1600 stran textu. Ten počet vám neřeknu přesně, protože katalogy se momentálně tisknou a víte, že když se to dá do sazby a pak se to vytiskne, tak tam prostě ještě ty stránky můžou nějaký uletět, ale je to rozhodně víc než 1600 stran. 14 měsíců trvala nejenom samotná tvorba, ale říkám, v těchto 14 měsících jsme několikrát měnili mantinely, několikrát jsme měnili zadání a snažili jsme se to udělat tak, aby ten katalog byl opravdu pro učitele pomůckou a ne další otravnou záležitostí, kterou se musí zabývat a která mu bude komplikovat život. Katalog byl v několika fázích připomínkován. Jednak teda bylo připomínkování při té samotné tvorbě, jehož cílem právě byla ta změna parametrů. Pak bylo jedno velké připomínkování od září do prosince loňského roku, kdy nám vlastně katalog ověřovalo v praxi 140 učitelů od mateřských postředních školy, od běžných škol po školy speciální. A to je věc, kterou bych tady ráda zdůraznila. Katalog podpůrných opatření není výhradně zaměřen a ani nemůže být na děti v inkluzi. Je prostě zaměřen na děti s potřebou podpůrných opatření. To jsou děti, kterým dnes říkáme děti se speciálními vzdělávacími potřebami. A my jsme tam vůbec neřešili, jestli je ten žák vzděláván v běžné škole nebo ve speciální škole. My jsme se snažili v katalogu nabídnout širokou paletu možných postupů, možných metod, možných nabídek k podpoře těch žáků a samozřejmě, že ta forma vzdělávání bude ovlivňovat, po které té podpoře ten učitel sáhne, nebo kterou tu podporu mu doporučí školské poradenské zařízení, protože ji musí doporučovat s ohledem na to konkrétní prostředí toho dítěte. Ale není to tak, že to je jenom pro některou skupinu žáků. Je to prostě pro všechny, formu vzdělávání jsme neřešili. Ty 4 měsíce ověřování vlastně nás stály to, že pak přišla další velká vlna přepisování textů, protože kromě těch 140 učitelů připomínkujících, kteří vlastně se v té době stali zaměstnanci projektu, tak my jsme to připomínkování udělali naprosto veřejné. Přihlašovat se tam šlo anonymně, snažili jsme se prostě získat co nejvíc připomínek, nesnažili jsme se nějak omezovat, zjišťovat, kdo nám psal, jestli nám může psát, nemůže nám psát a výsledkem toho bylo tady těch poměrně neuvěřitelných 4864 připomínek, které potom byly, pakliže byly relevantní, zapracovány do textu. Dále jsme nechali zpracovat 17 odborných posudků. Nejvíc odborných posudků měl katalog pro žáky s mentálním postižením a s oslabením kognitivního výkonu, tak se ta dílčí část jmenuje. A potom to také byla dílčí část zabývající se vzděláváním žákům se sociálním znevýhodněním. Asi vám nemusím vysvětlovat, proč. To jsou prostě nejvýbušnější témata. Celkem vlažně, mohu říci, veřejnost odborná přijala katalog dílčí část třeba pro žáky se zrakovým postižením, protože tam těch kontroverzí je nejméně, ale v této oblasti jednak těch dětí je nejvíce a jednak jejich vzdělávání je nejproblematičtěji chápáno v současné době. Takže jsme se snažili, aby teda ty oponentury byly z celého širokého spektra. Měli jsme tam samozřejmě zástupce akademické obce, ale také praktiku. Máme tam oponující i z jiných států, máme tam z Nového Zélandu, ze Slovenska a tak dále. Abych to shrnula,
Katalog podpůrných opatření bude vytištěn v 500 kusech, tečka. Tohle to, když si řekneme při tom všem, co jsem tady říkala předtím, tak asi by se zdálo, že to je naprosto nedostatečné. Nám se to zdálo také, ale projektové možnosti byly opravdu vypsány tak, že od každého kusu bude vydáno 500 výtisků. Protože 500 kusů by vůbec nějakým způsobem neovlivnilo, nemělo šanci nějakým způsobem ovlivnit české školství, tak jsme se rozhodli, že vytvoříme elektronickou verzi katalogu. To je věc, na které se nyní intenzivně pracuje. Ještě to není dopracované a všichni si budeme držet palce, aby právě toho 30. června, kdy máme poslední den vlastně trvání projektu, aby stejně jako všechny ostatní výstupy byl ten elektronický katalog dostupný k veřejnosti. Jinak momentálně na našich stránkách katalog nenaleznete, protože tam byl celou dobu vlastně byla uveřejněna pracovní verze, ale protože nyní už je teda ta definitivní verze, jak jsem řekla, je v tiskárně, ta zaznamenala podstatné, v některých částech podstatné změny, tak abychom nemátli pedagogickou veřejnost a předešli zbytečným diskuzím, tak jsme ty pracovní verze stáhli, ale v okamžiku, kdy katalog bude vždycky ta dílčí část vytištěná, ona bude zároveň převedena do e-booku a e-book a PDF se postupně objeví i na těch našich webových stránkách a samostatným výstupem bude potom ten elektronický katalog. Tady vidíte, o čem vlastně mluvím. Katalog podpůrných opatření. On má jednu obecnou část a 7 dílčích částí. Pozorný čtenář, když si přečte, čemu všemu, jakým typům postižení nebo znevýhodnění jsou věnovány ty dílčí části, tak nazná, že nám tady chybí 2 zásadní a 1 nevýznamná dílčí část, protože v podstatě počet žáků s tímto typem speciálních vzdělávacích potřeb je nejčastější. Tak, schválně. Tak abych to nezdržovala, tak je to prostě dílčí část pro žáky se specifickými poruchami učení, specifickými poruchami chování a potom také pro žáky s mimořádným nadáním. Na toto mi nezbývá říct si s Simrmanem, je to smutné, ale je to tak. Ministerstvo školství, když si vlastně ten projekt zadávalo, tak do zadání tyto 3 cílové skupiny neuvedlo a přestože my jsme vlastně na to upozorňovali, tak projekt byl vypsán tak, jak byl vypsán a nebylo v našich silách personálních ani finančních a hlavně časových, protože těch výstupů za 2 roky bylo opravdu hodně, aby se tyto 3 dílčí části zpracovaly. Ale ministerstvo školství je si toho vědomo a dostali jsme ústní příslib, že do během toho roku do platnosti školského zákona budou tyto dílčí části zpracovány ve stejné filozofii a ve stejném formátu, jako jsou tyto dílčí části, které tu máte. No, o čem vlastně hovořím? Tak ta obecná část, ta vlastně uvádí čtenáře do problému, říká, co to jsou podpůrná opatření, provazuje zákon s oblastmi podpůrných opatření, tak jak my jsme si je v projektu vydefinovali, cíleně navazujeme na znění paragrafu 16, dovolili jsme si tam připojit jednu oblast, kterou paragraf 16 neřeší, ale která je vyšla z reality našich škol, a to je podpora v oblasti sociální a zdravotní. Já už jsem tady o tom mluvila ráno, takže tím bych nechtěla zdržovat. A významnou částí té obecné části je vlastně popis pracovních pozic, které se podílejí na aplikaci podpůrných opatření. My jsme se tak zcela v projektu nestotožnili se zákonodárcem, který dal asistenta pedagoga mezi podpůrná opatření. My říkáme, že asistent nebo naše filozofie je, že asistent není typickým podpůrným opatřením. Asistent pedagoga je ten, který vlastně podpůrná opatření uvádí v praxi, tak jako učitel je ten, který uvádí v praxi. Tak jako individuální vzdělávací plán není typickým podpůrným opatřením, ale je dokumentem, který shrnuje všechna podpůrná opatření. A protože to jsou věci, které jsou z více méně pro všechny ty dílčí části společné, tak i z praktické
politických důvodů jsme je dali do části společné. Tak a v té dílčí části tady bych chtěla upozornit, že kromě těch podpůrných kapitol, kde, co si myslím, pro učitele bude velice důležité, že se tam hodně věnujeme pedagogické diagnostice, protože učitel v prvním stupni podpory bude vlastně diagnostikovat, to znamená identifikovat problémy žáka v prvním stupni. To je výsostná doména škol a pedagogové někdy mají trošku snížené sebevědomí. A také mě teďka bylo řečeno na jednom semináři paní učitelkou, ale nám zakázali dělat diagnostiku, když se říká, že učitel nemůže, nesmí dělat diagnostiku. Tak to je možná zakořeněný, ale omyl, protože každý učitel disponuje jedním z nejobvyklejších nástrojů pedagogické diagnostiky a to je pozorování. A je to jeden z nejcennějších nástrojů a právě to, co by měl učitel, na co by se měl dívat, co by měl sledovat, to je vlastně velkou náplní té části katalogu, která se jmenuje pedagogická diagnostika, protože my neřešíme zdravotní stav žáka, my řešíme dopady zdravotního nebo nezdravotního stavu do vzdělávání. To je ten hlavní posun paragrafu 16 oproti současnému stavu. Ale gro celého toho díla jsou takzvané karty podpůrných opatření. Ty jsou víceméně identické pro všechny ty dílčí katalogy. Jestliže máme úpravu v oblasti úprava vzdělávání, máme popsáno, na co jsme hodně často kritizováni, že popisujeme takové banality, jako kam se má posadit žák, ale ono v praxi mnohý učitel opravdu neví, jaký je rozdíl mezi tím, kam posadí žáka slabozrakého a nevidomého, že v tom jsou jako celkem zásadní rozdíly. Tak s touto kartou se třeba setkáte v každé dílčí části. Naopak tam, kde to autoři nepovažovali za potřebné, tak tam některé karty vypustili. Například, když už jsem tady zmínila tu oblast podpory sociální a zdravotní, nemají kolegové, kteří tvořili dílčí část pro žáky s mentálním postižením, nemají kartu medikace. No prostě, protože žádný lék na mentální retardaci ještě není. Jo, takže je to, snažili jsme se o stejnou linii, ale samozřejmě, že ta specifika jsou natolik různorodá, že někde se teda ti autoři nedrželi striktně společné struktury a trošku vybočili. No, jak jsem říkala, já bych o katalogu mluvila dlouho, tak radši mě utněte, protože jsou tady důležitější zprávy. Pakliže se seznámíte s úvodníma kapitolama obecného katalogu, budete vědět, jak hledat v katalogu dílčím a já slibuju, že tam 30. června bude, tak vám přeju pěkné prázdniny s katalogem podpůrných opatření. Naschledanou. Já děkuji paní doktorce Baslerové za představení katalogu podpůrných opatření jako jedné z těch stěžejních částí výstupu z našeho projektu a poprosím ještě Lenku Feldsmarovou, aby řekla něco k těm návrhům systémových změn a pak bych vám hned dali prostor pro dotazy. Takže součástí projektu byly samozřejmě tady ty hmatatelné výstupy, které ocení učitelé, poradenští pracovníci a které se přímo týkají té každodenní práce ve školách, ale vedle toho jsme zpracovávali i různé expertní návrhy a analýzy, které už tady byly zmíněny, které vlastně mají směřovat k tomu, aby implementace toho systému podpůrných opatření do vzdělávání se skutečně povedla. Takže součástí těch výstupů jsou i různé formy návrhů právě způsobu financování podpůrných opatření. My v současné době jsme před tou revizí financování regionálního školství a nutně vlastně se do ní bude muset promítnout i to, jakým způsobem budou školám poskytovány prostředky na zajištění právě těch podpůrných opatření. Takže my jsme na základě i spolupráce s expertní skupinou, jejíž členové jsou také zde přítomní,
přítomní a kterým bych velmi ráda poděkovala za to, že se s námi scházeli a dávali cenné podněty k té naší práci, tak jsme navrhli určité modely, které by byly možné, a každý ten model jsme pečlivě popsali, jeho výhody, nevýhody a podmínky implementace. A v té oblasti, jak už jsem řekla, financování podpůrných opatření, pak i samostatně problematiku a zprávy financování asistenta pedagoga a nějaké možnosti, které ten systém jaksi může implementovat. My nemůžeme rozhodnout o tom, který a zda vůbec některý z těch modelů bude ministerstvem přijat, ale považovali jsme za důležité opravdu detailně je popsat, i popsat ten současný stav, upozornit třeba na nějaké ty nejpalčivější problémy a právě v těch modelech se více dotknout toho, jak by ty současné problémy mohly být ošetřeny. Dále výstupem bylo také zpracování podkladů k tomu prováděcímu předpisu, k tomu paragrafu 16, protože víme, že řada věcí vlastně v tom zákoně upravena není a očekává se, že bude tedy dopracován ten prováděcí předpis, který mnohé upraví ve větší míře detailnosti. Z tohoto úhlu pohledu opět katalog vlastně sloužil jaksi jako základní zdroj informací k tomu, abychom vyextrahovali ty podstatné informace, které by se měli promítnout i do té vyhlášky. Opět je to tedy nějaký návrh, který jsme předali ministerstvu školství, aby využilo, pokud to uzná za vhodné, tuto část právě, zejména v té části, kde je ministerstvu uleženo vlastně rozlišit normovanou finanční náročnost podpůrných opatření, kdy vlastně do těch 5 stupňů, tak zejména pro tuto část, my jsme zpracovávali podklady. Dále jsme samostatně se snažili zpracovat i nějaké odhady toho, kolik to bude stát, protože kolega Habart již tady zmiňoval, že vlastně ta skupina dětí, za kterými v současné době jdou finanční prostředky školám formou toho příplatku k normativu, je menší oproti té skupině, která vlastně bude i finančně podpořena na základě toho nového paragrafu 16. Takže my jsme opravdu dělali, a nebylo to snadné, ty analýzy počtu těch předpokládaných počtů žáků, kteří budou mít právo na ta podpůrná opatření ve vzdělávání a budou mít právo i na ta podpůrná opatření s tím finančním nárokem. A na základě těchto údajů v kombinaci s těmi obvyklými cenami těch různých služeb i konkrétních pomůcek jsme se snažili namodelovat, jaké budou ty přibližné finanční nároky. Samozřejmě my to můžeme pouze odhadovat, takže spíš vlastně zase jako podklad ministerstvu jsme se snažili předat zejména to, kolik co stojí, a vymyslet nějaké jednotky, ať už to bude nějaká týdenní hodinová dotace nějakého odborníka, asistenta pedagoga, případně speciálního pedagoga v těch jednotlivých stupních, protože každý ten stupeň vlastně má být nějakým způsobem odlišen, buď podle finanční nebo organizační náročnosti. Pomůcky jsme se snažili rozčlenit pro ta jednotlivé typy pro ty jednotlivé typy postižení nebo znevýhodnění do těch jednotlivých stupňů a všechno tedy opatřit těmi obvyklými cenami, které jsme dělali zase na základě tedy analýzy trhu, a tak to všechny tyto podklady také vlastně ministerstvu poskytneme k tomu, aby v té vyhlášce, ať už o krajských normativech, pravděpodobně zde byla nějakým způsobem upravena ta normovaná finanční náročnost podpůrných opatření, což tedy ministerstvo vlastně musí zpracovat na úrovni toho prováděcího předpisu. Další tou velikou oblastí, kterou jsme se vedle toho financování v této aktivitě zabývali, je metodické vedení, protože víme, že jakákoliv změna, pokud je implementována do toho systému, tak nutně potřebuje podporu, aby se nestalo to, že prostě učitelé potom ten model odmítnou, protože prostě se necítí být podpořeni. Takže zase jsme dělali analýzu toho, jak to metodické vedení v současné době funguje nebo spíše nefunguje, jak by mohlo fungovat, jaké jsou možnosti na těch jednotlivých úrovních systému a samozřejmě také, kolik by to stálo. Zase jsme se neuchylovali k tomu, že vybereme jediný model, popisujeme jich více a vždycky poukazujeme na ty výhody, nevýhody a podmínky implementace každého z nich. Protože jsme vlastně dospěli k názoru, že můžeme se a je dobré se inspirovat dobrou praxí, která vlastně nyní je v řadě škol, v řadě krajů, tak jedním konkrétním modelem, kterým jsme se inspirovali a snažíme se tak
také, jak si ho převést v návrhu na systémovou úroveň, je vlastně krajská půjčovna právě těch nákladnějších pomůcek, protože v řadě případů víme, že prostě škola nakoupí pomůcku, ten žák odejde a vlastně třeba i velmi nákladná pomůcka, která má ještě, by mohla několik let sloužit, stojí na půdě, přikrytá igelitem, a tak jsme přemýšleli o tom, jak třeba toto upravit, aby zase nedocházelo, aby prostě ty pomůcky byly, ty drahé pomůcky, které jsou investičního charakteru, byly využívány nějak účelně a zároveň byly školám dostupné. A zde tedy jsme se inspirovali krajem Vysočina, který vlastně v prostřednictvím svého SP centra má takovou půjčovnu pro vlastně školy ve svém regionu a to půjčovnu vybavil a postupně samozřejmě dovybavuje pomůckami a ty jsou potom vlastně školám zapůjčovány. Zároveň je tam tedy realizována nějaká odborná údržba, která prodlužuje tu životnost. Tak tento model se nám velmi líbil a snažili jsme se tedy zpracovat takový návrh, že kdyby tohle to bylo na úrovni celého systému, tak jak by to vypadalo a kolik by to stálo. A považujeme to asi za efektivnější způsob, ale samozřejmě nemůžeme říct, že tento návrh bude akceptován, nicméně jsme ho zpracovali. Poslední tou oblastí, kterou už zmínila kolegyně Baslerová právě ještě v tom panelu, je oblast kariérního řádu pracovníků školských poradenských zařízení, kdy právě projekt zareagoval na to, že vlastně i v tom národním projektu, který se tím kariérovým systémem zabýval, bylo na tu skupinu pedagogických pracovníků působících ve školských poradenských zařízeních a ve školách zapomenuto, ono teda se týká těch školských poradenských zařízení, i školních, tak obou, a tak se vytvořil nějaký návrh modelu, který by vlastně se zaimplementoval do toho systému kariérního řádu učitelů právě pro tyto pracovníky. Tak, to už byla teda poslední informace, nevím, jestli byly ještě zmíněny naše způsob komunikace s veřejností, to ještě bylo součástí KA13, ale tady poprosím možná pana kolegu Habarta, aby když tak se ujal slova, ty úplně poslední informace. Než... Děkuji, na to jsme asi zapomněli. Součástí projektu samozřejmě byla i práce s cílovou skupinou. Vydali jsme 6 čísel takového časopisu Škola All Inclusive, který každé číslo mělo řádově desítky stran. Snažili jsme se je naplnit zajímavým obsahem, jak o projektu, tak hlavně o oblastech všech souvisejících, tak aby se ty novinky přinášely do široké odborné veřejnosti. Rozesílali jsme na tisíce adres, ta čtenost byla poměrně vysoká, čili i toto všechno vlastně bylo součástí toho projektu. Několik předchozích konferencí jsme pořádali pro odbornou veřejnost, specificky 2 akce pro školská poradenská zařízení. Prostě těch akcí byla celá řada, jak jsem zmiňoval v úvodu, už teď vidíte, že ta prezentace úvodní byla poměrně dlouhá, a to jsme vybrali opravdu jenom to nejdůležitější a prezentovali jsme to v tom nejhutnějším tvaru, čili kdybychom chtěli představit všechno, tak tady asi jsme celý den. Nicméně chtěli jsme vám poskytnout možnost doptat se, diskutovat ty možné přesahy do současných legislativních změn. Několikrát bylo řečeno, že jsme v bodě, kdy něco nového, velkého může začít. My k tomu rádi přispějeme jak těmi výstupy, tak všemi zkušenostmi, které z projektu máme. A teď je ta možnost se o tom tady bavit společně. A poprosím i pana docenta, aby se zapojil do diskuze. Pokud máte už teď dotaz, prosím, přihlašte se. Nebo komentář k čemukoliv, co bylo řečeno. Je nám jasné, že obě ty až za půl hodiny na půl druhou, že jedeme s krátkými přestávkami od rána zde. Nicméně prosím, ještě mobilizujte své zdroje. Za chvíli bude dole oběd.
Ano, ano, vidím dotaz. Děkuji. Tak Marza Potočná, ještě jednou dobrý den. Já bych se zeptala v kontextu kolegy, který zastupuje tady tu skupinu lidí sluchově postižených nebo děti neslyšících, jak se vám dařila ověřování pro tuhletu vlastně skupinu dětí s postižením. Je-li tady nějaká kazuistika, kterou jste vlastně vy v tom projektu prověřovali a s jakým výsledkem? Čili... Omlouvám se, je to dotaz na tvůrce katalogu pro žáky se sluchovým postižením? Ano. Tak vedoucí toho autorského týmu, paní kolegyně Jana Barvíková, ta je v Ostravě, ta tady teď s námi není, tak já si poprosím paní doktorku Baslerovou, jestli by nějakou historku z hlediska ověřování katalogu pro žáky se sluchovým postižením. Tak pan Vysuček asi má nějakou veselou historku. Já teda nemám. Jako katalog prošel normálním způsobem ověřování jako všechny ostatní a kolegyně Barvíková neavizovala, že by tam byly nějaké výrazné věci, že by se změnil celý charakter té práce. Ale určitě nám k tomu řekne kolega Vysuček, protože se katalogem důkladně probírali, tak teď uslyším konečně to vysvědčení. Já si teď jenom nejsem jistý, vy jste mluvila o katalogu, ale ten dotaz byl na testování? Nebo na co přesně jste myslela? Možná zůstanu sedět. Na co přesně jste se ptala? Co se týče katalogu, já si úplně nejsem jistý, jestli na to mohu odpovědět. Určitě nemůžu říct, jestli to bylo dobře nebo špatně. Já si myslím, že stále se vracíme zpátky úplně na začátek, že je tam jeden velký problém, který vlastně není vyřešen. Oblast sluchového postižení je velice široká a já si... Myslím, že ty katalogy nebyly testovány nějakým způsobem v praxi, nebo nedomnívám se, že byly testovány ty, co se týkají sluchově postižených v praxi. Takže já nemohu říct, jestli byly nebo nebyly, jsou nebo nejsou dělány dobře. Pardon, tak teď já, aby nedošlo tak k nějakému komunikačnímu šumu. Pane kolego, zástupci vaší asociace byli přizváni na 2-3 odborné workshopy, kde byl prostor pro připomínky ke katalogu. Takže to je první zpráva pro auditorium. Katalogy byly jednak všechny do jednoho ověřovány přímo v praxi půl roku v práci s dítětem s tím, kterým postižením ve škole. Ti pedagogové zpracovávali rozsáhlé evaluační materiály, manuály a to bylo to ověřování v praxi, tedy těmi lidmi, učiteli, kteří nemají speciálně pedagogické vzdělání, kteří prostě mají a na nich vlastně jako kdyby v uvozovkách pokusných králicích jsme zkoušeli míru přístupnosti toho katalogu pro ty učitele, míru správnosti a využitelnosti těch navržených podpůrných opatření pro ty děti a každý z vás, který psal metodický návod, jak otvírat ledničku doma manželovi, nebo metodický návrh pro své nezletilé děti, jak sekat zahradu, tak ví, že když píšete text, který má číst 3 lidi, tak už musíte se přizpůsobit těm 3. Když píšete text, který má číst 70, 90 tisíc lidí, tak oscilujete vždycky na hraně mezi 2 mantinely. Ten první mantinel je odborná přesnost. Vy to dáváte v šanc odborníkům, kteří jsou mistři světa na problematiku kochleární implantátu a na funkci kladivka, kovadlinka, třmínku a oválného okénka, umí to říct latinsky, já ne. A vedle toho to dáváte číst paní učitelce při vší úctě, která je vynikající ve vztahu k dětem, ale řeknu to takhle, literaturu nemiluje. Takže vy to tam dáte, tu knížku, a teď čtete ty připomínky. A já vám řeknu, že gro, aby jsme poctivě probrali všech 4600, bylo tohoto typu. Já teď zjednodušu, 60, 60, 70%. Výborný, jsem ráda, že jsem to měla, pomohlo mě to, dělala jsem, je to dobrý. 15%. Ježíš, to je naprosto samozřejmě, proč to vůbec píšete, to přece děláme všichni. 15%. To je strašně složitý odborně, to se, kdo s tím má dělat.
A tohle byl ten signál pro nás, že to asi v kontextu nebylo špatně. Protože nemůžete napsat prostě knihu, která je určená pro 70 tisíc lidí, existuje pouze jediná kniha, která se líbí všem, a to je 50 odstínů šedí. Ale my jsme nepsali takovou literaturu, my jsme psali katalogy a v podstatě, znovu opakuju, 70% těch uživatelů řeklo, že to přináší informaci, které rozumí a které umí využít. A k tomu, že nebyly ověřovány, tak to teda musím opravdu říct, všechny katalogy pro všechny dílčí zdravotní postižení. Já, jestli bych to mohla doplnit, tak vlastně ten katalog, tady ta dílčí část pro sluchově postižené, stejně jako ostatní dílčí části, byl ověřován 20 pedagogy. My jsme ty pedagogy volili tak, aby bylo zahrnuto spektrum od mateřské školy po střední školu, od speciální školy po běžnou školu. Aby tam byl i ten speciální pedagog, i ten učitel, který to vidí dneska poprvé, protože mu letos přišlo, jedinou základní podmínkou pro ověřování dílčí části katalogu bylo, že v tomto roce, v kterém ověřuji, mám ve třídě žáka nebo dítě s daným typem postižení. Samozřejmě, že všichni nebyli neslyšící, protože ani ta skupina nejsou všichni neslyšící, jsou tam i nedoslýchaví. Takže to bylo vlastně celé tohleto spektrum, bylo celkem logisticky náročné tu ověřující skupinu dát dohromady, a jak už jsem říkala, ani katalog pro sluchově postižené, ani katalog pro zrakově postižené, ani katalog pro tělesně postižené nevyvolal žádné velké emoce. To neříkám, že nebyly připomínky, byly, ale nebyly prostě zásadní připomínky, tak jak tomu třeba bylo u katalogu pro mentálně postižené, kde jsme ještě vlastně v lednu, v únoru, už po ověřování, hledali termín, jak tu skupinu žáků nazvat. Jo, ale tady prostě napsal se, ověřil se, byly připomínky, zapracovali se, ten proces byl poměrně, ne jednoduchý, jednoduchého nebylo nic, ale byl plynulý. Tam někdo vzadu se hlásí. Jo, ještě pan Vysuček. Já už asi jsem tu odpověď dostal, já jsem o tomhle testování, nebo já jsem se tohle testování neúčastnil, chtěl jsem vědět, kolik lidí se ho účastnilo, vy jste to už mezi tím řekla, takže děkuji. Dobrý den, jenom krátká poznámka za Marianu Kouckou z Člověka v tísni, která zároveň spolupracovala velice dílčím způsobem na katalogu pro žáky se sluchovým postižením. Co se týče těch připomínek, které zazněly od pedagogů, kteří ověřovali tento katalog, tak tam byl pozitivně hodnocen hodně, nebo byla pozitivně hodnocena oblast přípravy třídy na příchod žáka se sluchovým postižením a spolupráci s neslyšícími, případně s rodiči těchto žáků, kteří s tím mají větší zkušenosti, tak aby i třeba najetí společného způsobu komunikace a nastavení těch vzájemných vztahů hezky fungovalo. Takže to jsem si vybavila jako jednu pozitivní věc, kterou si vzpomínám, a kde byla participace neslyšících třeba hezky zapojena. Děkuji. Tak, já děkuji za komentáře. Jak vidíte, je to tak velká šíře a v mnoha těch výstupech jdeme prostě do takové hloubky, že prostě teď bychom se mohli bavit o nějaké analýze a potom zase o něčem úplně jiném, a vlastně pořád bychom skákali po mnoha různých vlastně jakoby tématech, že ten projekt opravdu nabízí celou škálu různých témat spojených se vzděláváním žáků se speciálně vzdělávacími potřebami. Čili pokud je vyřešena diskuze k dílčí části katalogu podpůrných opatření, tak prosím, máte-li někdo dotaz k něčemu jinému, klidně ho vzneste. Dobrý den, Silvie Píchová, Eduina z Kafe. Já jsem se chtěla zeptat, jestli probíhala nějaká paralelní debata s tvůrci nebo s týmem okolo kariérního řádu, protože vlastně tento projekt vnáší zase úplně nové prvky kvality práce pedagoga, tak nakoliv byla nastavená nějaká synergie, jak na to reagovali, nebo jaká byla nějaká zpětná vazba z jejich strany. Děkuji. Prosím Pavlínu Baslerovou, aby...
Tak se pojď. Tak já se vám k něčemu přiznám. Já jsem byla členkou realizačního týmu nebo toho projektového týmu, který chystal kariérní řád učitele a byla jsem tam právě za oblast inkluzivního vzdělávání nebo za vzdělávání žáků se speciálními vzdělávacími potřebami a mým úkolem bylo vlastně do všech kompetencí učitele, ať už ve vztahu k sobě, ve vztahu ke třídě nebo okolí školy, vlastně naimplementovat všechny věci, které se týkají nebo vyplývají ze vzdělávání žáků se speciálními vzdělávacími potřebami. Takže tam byla tomu věnovaná velká pozornost. Byla jsem ráda, že se mě podařilo mnohé kolegy například z gymnázií přesvědčit o tom, že úspěšný učitel není jenom ten, který má žáky s vyznamenáním, ale že pro mnohé naše učitele znamená velký úspěch, že ten žák vůbec do školy přijde a i takového učitele, i takový učitel si vlastně zaslouží postupovat po kariérním žebříčku. Takže si myslím, že tato oblast tam není opomenuta. No, tak děkuji. Nevím, jestli bylo dostatečně uspokojivě odpovězeno, nebo jestli... Tak prosím, máte-li někdo další dotaz? On ten oběd stejně dříve, jak v půl druhé, nebude. Nicméně pamatovali jsme i na možnost, že třeba mnoho dotazů nebude. Pan docent má připravenou ještě krátkou prezentaci, která výslovně jakoby popisuje ty možné přesahy, ty souvislosti s tou novelou školského zákona. Čili, nebo ano, vidím dotaz. Že dobrý den, Zábranská, Liberecký kraj. Já jsem se chtěla zeptat, mě hned v tom úvodním domečku, kde jsme viděli žáka, učitele, asistenta, vedení školy, chyběla jedna malá, nikoliv nepodstatná složka, a sice úloha, role rodiče. Já vím, že to pravděpodobně nebylo nějakým hlavním cílem řešení projektu, nicméně i tak, jak je slyšet z terénu od škol, v některých vadách je to velmi zřejmé, například třeba při práci s logopedickými vadami je ta úloha rodiče nezanedbatelná a v podstatě pokud ten rodič nefunguje, tak se může leckdy školské poradenské zařízení škole, jak se říká, postavit na uši a nejde se posunout dál. Ačkoliv máme nastaveny dobré podpůrné opatření, a tak je někde, počítá se někde a zavazuje se někde rodič k nějaké své úloze, roli, vztahu v tomto systému. Děkuji. Děkuji za dotaz, jenom pro vysvětlení k tomu schématu, pak předám slovo kolegyni. Samozřejmě bylo to schéma, my jsme ten, toho žáka jsme zároveň vnímali i trochu jako vlastně tu rodinu, čili ten rodič byl vlastně jakoby obsažen v té postavičce toho žáka v tom domečku. Nicméně to téma samozřejmě stěžejní je zejména nebo hodně citlivé u dětí právě s tím sociálním znevýhodněním a my jsme na to pamatovali, jak v katalogu podpůrných opatření, tak v mnoha metodikách pro ty asistenty pedagoga i v mnoha právě jakoby doporučeních, čili prolíná se to komunikace s rodiči a související témata se prolínají vícero výstupy, ale možná poprosím o zpřesnění ještě. Ne, to jsem chtěla doplnit. My a ta školská legislativa rodičům neukládá vlastně žádné konkrétní úkoly. To je potřeba si říci, že školská legislativa upravuje to, co se děje ve školách. My jsme se ale právě proto, že ta cílová skupina, kterou byla v gesci tady naší části týmu, je hodně o rodině, o tom rodinném zázemí žáka, tak právě jsme se snažili do těch podpůrných opatření hodně promítnout ty dobré zkušenosti ze spolupráce s rodiči, co se osvědčuje, jakým způsobem je možné je zapojovat do činnosti školy a stejně tak na to bylo pamatováno i v té metodice k katalogu pro žáky se sociálním znevýhodněním, kde byly popisovány určité i dopady právě do vzdělávání, co zase nelze třeba těm rodičům vyčítat, protože prostě oni třeba skutečně ty kompetence nemají osvojeny a jakým způsobem třeba na to lze reagovat a jaká podpůrná opatření lze využít. Takže té spolupráci s rodinou jsme, myslím, věnovali velkou pozornost a konec konců jsou to i samostatná podpůrná opatření, která se přímo takto jmenují. Děkuji.
Předtím jsem zmínil možnou prezentaci, ale tím jsem nechtěl upozadit otázky, ty jsou samozřejmě přednější, čili prosím, ptejte se, máte-li na co, zajímá-li vás něco k tomu řečenému. Pokud ne, tak možná poprosím teda pana docenta o tu krátkou prezentaci s tím, že jistě vyvolá další otázky, ale pak už bude těsně před tobě, ne? Já ji pustím, no. Mě po takovém vyzvání, který Tomáš udělal, nenapadá nic jiného než parafráze. Já teď nevím, jestli je to z Českého nebe nebo z nějaké hry Jarice Romana, kde on říká, chcete to slyšet? A takový, abyste pak neříkali, že to nemělo cenu, jo? Tak teď mě to trošku takhle napadlo, ale byla to jenom parafráze, protože jsem byl vyzván a jenom poprosím prezentér, jestli funguje. V podstatě je to prezentace, kterou jsme měli včera v DOXu, a ona je udělaná na základě odpovědí jakýchsi desítek a stovek kontaktů s lidmi z praxe, kdy v podstatě je to, týká se to toho tématu, že každá změna je k lepšímu a každá změna je k horšímu. To je prostě otázka, buď je sklenice poloplná nebo poloprázdná, je to úhel pohledu. A vlastně stejně tak je to s tím paragrafem 16. Jo. My jsme teda dneska už ho pojmenovali jako prázdnou slupku a teď jde o to, jestli ta dužina, která v něm uzraje, bude sladká nebo trpká nebo kyselá, nebo jestli vůbec bude k jídlu. A to je celý to, kolem čeho se to točí a kolem čeho se točí poznámky a náměty a podobně. To jsme tady už opakovali 100krát, lex dura set dura. Máme rok čas, jde o to, aby tady ty symboly, které jsme tam snažili ukázat, abychom najednou prostě v červnu ředitele, v červnu 2015 s hrůzou nezjistili, že teda od září se něco blíží a že co se stalo nebo nestalo. To, proč to je, dovolte mě říct, prostě znovu zopakovat tu myšlenku, kterou jsem říkal i novinářům dole. Ty děti prostě v těch školách jsou tečka. Paragraf 16 nespůsobí nebo během horizontu měsíců nespůsobí něco dramatického pravděpodobně. Samozřejmě je to základ nějaké změny, která může pozvolně zvýšit počet škol připravených na různost svých dětí. To je prostě třeba říct, že tak to je. A ještě do úvodu úplně mi řekně, dovolte říct jednu věc, na kterou se ptali novináři, tady nezazněla a je potřeba ji znovu zopakovat. Souběžně s dnešními dny probíhá proces, úvaha o zrušení, nahrazení jednoho vzdělávacího dokumentu, který se jmenuje příloha LMP rámcového vzdělávacího programu základní vzdělávání. A vlastně časově se to sešlo do kontinuálně se schválením paragrafu 16. Méně informovaná část pedagogické veřejnosti se domnívá, že paragraf 16 a dokonce náš projekt nebo někdo v podstatě ruší zvláštní školy. Takhle je to interpretováno určitou částí pedagogické veřejnosti. Chci říct, že problematika zrušení, nahrazení, spíš transformace, možná přílohy LMP je složitá. Je to záležitost, která je v gesci ministerstva školství, nikoliv našeho projektu, my jsme se k tomu nevyjadřovali věcně. Pouze prostě konstatujeme, že tady je objektivně nějaká skupina, řekněme, 1 až 1,5% dětí, která má skutečné takzvané lehké mentální postižení, to znamená jejich kognitivní výkon, řekněme, že je modifikován tou existencí toho postižení, není tím modifikována celá jejich osobnost a neznamená to, že jsou a tak dále, nebudeme z toho dělat akademickou přednášku, jenom tím chci říci, že my nespochybňujeme to, že s těmito dětmi je třeba pracovat formami a způsoby odpovídajícími jejich postižení, tečka. K existenci nějakého typu škol a podobně se vyjadřujeme, řekněme, objektivně, zdrženlivě, nicméně znovu opakuju tu ranní myšlenku, český stát nikdy nebude tak bohatý, aby měl speciální školu pro každé postižení v každé střediskové obci. To bychom museli být opravdu Billové, Gatesové, abychom toto měli. Čili řada těch dětí bude v běžných školách, ona už tam je, a co víc, v těch běžných školách je dneska kolem 7-8 tisíc dětí, které byly dříve
v tom separovaném školním modelu a oni odešli z důvodů, které jsou zřejmé. Jejich přes 7 tisíc jsou v běžném školství, ale nemohou ve stávajícím modelu dosáhnout na podporu a to je odpověď na otázku, proč má vůbec k té změně dojít. My se tady pořád bavíme o nějakém počtu dětí. Já jsem si dovolil vám ukázat počet dětí, které jsou v tom, čemu se říká nehezky regionální školství. Pojďme velmi rychle. 1,6 milionů součet základní školy 827. Zase někteří pamatujeme, kdy jenom na základních školách bylo číslo 1,4 milionu. Prostě časy se mění, o tempora, o mores. My žijeme a pořád bojujeme války, které už dávno proběhly. Tady dneska ráno byla řeč o tom, že ty speciální školy, a zaplať pánbu, že jsou školy pro zrakově postižené a pro sluchově postižené, ale když do té školy přijdete, tak tam dříve bylo 120 dětí, z nich bylo 100 zcela neslyšících nebo zcela nevidomých a dneska do té školy přijdete a tam je zcela nevidomých 20 a 90 a na internátě není žádný nebo 3, dříve jich tam bylo 60. A všechno ostatní jsou děti s kombinovaným postižením, které byly před 15 lety osvobozovány od povinné školní docházky. My prostě někdy používáme kategorie bez znalosti jejich reálného obsahu. A já znovu se chci zastat těch dětí, které to znevýhodnění nebo handicap mají, jsou v běžné škole a v podstatě my je připravujeme na to, aby jednou byli plátci daně. A ten konstrukt podpůrných opatření má směřovat k tomu, aby v podstatě tu podporu dostali a byli úspěšné. A kolik těch dětí je? Já nevím, přes ty židle si je to vidět, můžu vás poprosit, Tomáši, kousek. Tam je potvrzení toho důkazu, který jsem říkal, že v režimu takzvané individuální integrace, je už dneska, je to všechno ze zahajováku roku 2013-2014, je už dneska nadpoloviční většina těch dětí. Prostě to tak je, oni tam jsou. Takže já znovu opakuju, chápu podpůrná opatření a paragraf 16 jako jakousi splátku dluhu těm učitelům a těm dětem do škol, které tam jsou. Na druhou stranu je poctivě upozornit na to, a my to děláme v projektu velmi intenzivně, že tady tohleto číslo 103 tisíc zcela nepochybně naroste. Když vezmete počet dětí se sociálním znevýhodněním, nemluvil jste o tom, Tomáš, tak vlastně dneska to školství ti ředitelé v tom, čemu říkají zahajováky, tak v tom září vykáží 4600 dětí se sociálním znevýhodněním. Každý ví, že v této republice je dětí daleko víc. A zároveň je třeba jednoznačně říct, taky se to někdy podsouvá v té méně informované části, když se řekne sociálně znevýhodněný, že ten někdo mluví o Romech. Nemluví. Problematika znevýhodnění z takzvaných sociálních důvodů, je to komplexní nebo sociokulturních, je daleko širší a opravdu nejde pouze o Romy. Je dneska ty sociálně, jsou tady větší odborníci než já na problém sociálně vyloučených lokalit. A ten důvod, proč to bylo přijatý, je jednoznačný. Prostě ten stávající model je rigidní. Dítě má těžké zdravotní postižení nebo má postižení, anebo má sociální znevýhodnění a nejde za ním žádná podpora, nebo má zdravotní znevýhodnění, nejde za ním žádná podpora. A když má těžké zdravotní postižení, tak dostane v 5 letech 80 tisíc a těch 80 tisíc si na tom zádu, v tom baťušku, nese sebou až k maturitě, přestože v prvním ročníku by třeba potřebovalo 120 tisíc, ale v 7. třídě jenom 20 tisíc. Ale ten školský systém na to neumí reagovat, protože nemá to vertikální členění těch stupňů podpory. Dalším důvodem, proč je potřeba vlastně ta podpůrná opatření dostat, je výsledek výzkumu, který jsme uzavřeli, myslím si, před 12 dny a s velkou podporou a s velkým poděkováním krajským úřadům jsme získali názory 4123 pedagogů, přes 1000 ředitelů. Pane kolego, těším se, že vám zašleme do asociace přes 1000 ředitelů. Myslím si, že to je velmi, jsme za to vděční, za ty názory. A byli jsme velmi otevření, chtěli jsme jejich názory na to, co podle nich přinesou podpůrné opatření, čeho se bojí a tak dále. Zpracováváme to, dneska vám ukážu první kousek, ale první je, že to červené číslo je, že nemá příslušnou kvalifikaci ta učitelka a ten učitel. Takže prostě my se tady tváříme, děti tam jsou a říkáme si, tak ta paníčka to nějak zvládne. No zaplať pánbu, že to zvládne, ale měla by dostat víc. Paragraf 16. Nebudu se mu věnovat, já jenom zdůrazním tady, já mám smůlu 2 dny už na prezentéry. Včera nefungoval, dneska už funguje. Čili to je věta ze zákona. Náš projekt ji nevymyslel a je prostě tam a zní tak, jak zní. Žáci z SVP mají právo na bezplatné poskytování podpůrných opatření školou a školským zařízením. Prostě stalo se a je naší všem úkolem nás, pedagogů, všech lidí, kteří kolem toho jsme,
podívat se na to, co můžeme kdo udělat pro to, aby se ta dikce toho zákona naplnila. Co se musí stihnout, to je pro vaši zajímavost tohle, kdyby pan náměstek říkal, co musí udělat ministerstvo, tak tohle to jim říká zákon. Musí říct, k čemu jsou, v jakých stupních jsou podpůrné opatření. Normovanou finanční náročnost, to je kategorický požadavek. Kolik to bude stát, jak ty peníze do školy doputují. Musí se popsat postup školy před přiznáním podpůrného opatření. Organizaci, jak má podpůrné opatření poskytovat, jaké jsou pravidla vzdělávání ve třídách a školách samostatně určených pro žáky s postižením. Paragraf 16 nadále počítá s existencí škol samostatně určených. To všechno jsou úkoly, které se musí splnit. Příležitosti a rizika, jaká jsou v oblasti diagnostiky podpůrných opatření. Tady je třeba říct jednu věc. Doteďka jsme ukazovali tamto číslo, jestli si vybavíte, 100 000 dětí, z toho 1,6 milionu dětí, 100 000 dětí si v uvozovkách pořídí od školského poradenského zařízení ten status SVP. A dělají to školská poradenská zařízení a už 10 let tady máme takové mlčení, legislativní, organizační, svým způsobem neuvěřitelné, kdy v roce 2005 jsme do zákonu napsali větu. Existuje speciální vzdělávací potřeba z důvodu takzvaného sociálního znevýhodnění a do druhé části zákona jsme napsali speciální vzdělávací potřeby definuje školské poradenské zařízení a už jsme nikdy neřekli, kdo řekne, že má to sociální znevýhodnění. Prostě 10 let máme něco napsané v zákoně a 10 let kolem toho chodíme. Představte si v medicíně, kdybychom napsali, že zavedeme prostě totální endoprotézu toho titulu a pak jsme 10 let neřekli, kdo ji bude dělat a z čeho ji bude platit a jak ta totálka bude vypadat. A ve školství to šlo. Takže v tomto smyslu ta základní příležitost, ta rizika je taková, aby v podstatě jsme se všichni probrali a řekli si, co se teda za ten rok musí udělat, aby se zase dalších 10 let něco nestalo jenom prázdnou slupkou. A vysvětlím ještě, jaký to má dopady. Tak ti ředitelé zaplať pánbu mohli čerpat z nějakých dotačních rozvojových programů, které třeba byly nesystémové, to je jedno, ale byly zaplať pánbu za ty dary, ale v podstatě podle metodiky těch programů si oni určovali, kdo je sociálně znevýhodněný. Pakliže ten konstrukt toho zákona je napsaný tak, že podpůrná opatření od druhého stupně nesou peníze, tak přece musí být určen někdo, kdo ten status nebo to podpůrné opatření v tom stupni podpory přizná, ale už to asi nebudu moc být já, kdyby zákonodárce třeba řekl, že učitelé na pedagogických fakultách budou mít příplatek podle toho, jak jsou dobří a zároveň by řekl, že to, jak jsou dobří, rozhodne ten učitel. To já by byl asi nejlepší. Víte, jak to myslím? Nahrál bych si trošku do kapsy. Takže tady musí být někde uvedeno prostě kdo a zase jsou tady někteří kolegové, a neříkám to kvůli doktorce Baslerové, aby se mnou po cestě domů nemluvila třeba, říkám to, protože jsem o tom přesvědčený. Ta školská poradenská zařízení, tak jak jsou kapacitně personálně vybavena, to v podstatě úplně celé nemohou zvládnout. My tady říkáme, že od 1. září 2016 bude platit ten zákon a já nejenom tady, ale všude, kde chodím, říkám otázku, kdo a dokdy rozhodne, že těch stávajících 100 000 dětí bude přičleněno k těm jednotlivým podpůrným opatřením. Kdo to udělá? Udělají ty SPCčka v noci z 31. srpna na 1. září 2016 nebo jak? A další věci, příležitosti a rizika. Myslím si, že se rýsuje jedna možnost, že by se třeba, ale to musí rozhodnout legislativa ministerská, že by se třeba nějakou dobu nechali doběhnout ta stávající překryv nějaký a tak dále. Ale je to obrovský úkol. Čili opakuju, proč je nutný diagnostiku zpřesnit? No jaký jiný důkaz chceme než statistiku? Není to ta, kterou jsem si sám sfalšoval, jak říká klasik. Je to skutečně reálná statistika s údajů bývalého UIV, dneska teda odboru ministerstva, který má úžasný data, nádherný data, jenom se mi zdá, že se s něma nepracovalo dlouhá léta. Takže prosím vás pěkně, tady vidíte podíl dětí v základním školství v jednotlivých krajích, kteří v tom roce byli vykázáni v zahajovacích výkazech jako děti se speciálními vzdělávacími potřebami, pardon, se zdravotním postižením, nejenom se SVP. Od 4%, co tady kolegyně moje drahé, které jsou z jednotlivých krajů, tak to není nic o krajích, prosím nás. To je o tom, že byste se tam nenašli, řekli moc nebo málo, jo, to ne. Ale prostě to není možné, to, co vidíme, není možné a přesto to existuje.
Proč to není možné? Není možné, aby zemička, která je tak homogenní, která je tak v podstatě stejná, liší se trochu regionálně, jistě Ústecký kraj se liší od kraje Zlínského a Olomoucký od kraje, já nevím, Karlovarského, ale taková prevalence prostě rozdílná není možná. Ta je dokladem jenom toho, že ten systém funguje tak, jak potřebuje, a ne tak, jak potřebují ty děti. Takže to je první prostor a ve vztahu ŠPZ školy. Pro školy, pokud jste tady ze školy a byla tady zmínka o rodičích, tak my jsme měli přece celou skupinu rodičů, kteří trošku chytračili a chodili s dítětem tam či onde a přinášeli nějaké zprávy a do školy nám něco dali nebo nedali. A ten zákon na to myslí a oddělil zprávu z vyšetření od doporučení, takže vlastně tu zprávu z vyšetření jako údaj obsahující citlivé údaje o zdravotním stavu dostane ten zákonný zástupce, ale doporučení ke vzdělávání pošle školské zařízení přímo k vám do školy. Takže vy ho tam budete mít. Takže tak jako drobná jako kdyby jako řešení toho jednoho z mnoha problémů, které byly. Příležitost je v podstatě odpovědnost školy za poskytování podpůrných opatření. Otázka je zrovna u toho asistenta pedagoga plus u toho poskytování vzdělávání v bezbariérové úpravě. Já tady používám takovou jako kdyby humornou historku, ale ona docela signalizuje závažnost a rozdílnost úhlu pohledu na některou věc. Mám teď na mysli to podpůrné opatření poskytování vzdělávání v prostorách stavebně a technicky upravených. Víte, co mám na mysli? Že podpůrným opatřením je laicky, že je bezbariérová škola. Ten proces tvorby toho zákona má ty připomínkový kola a tak dále. A ti, co jste tam byli, tak to bylo před rokem a půl na ministerstvu, to bylo to květnový kolo vypořádání připomínek a potom ještě bylo jedno ve sněmovně, kdo byl na školském podvýboru. A jestli si vzpomenete, tak zástupci, buď to byla asociace města, krajů nebo zřizovatele, prostě těch lidí, kteří jsou odpovědní za to, říkali, nedávejte tam, jak to tam může být, my na to nemáme peníze. A tam vystoupil jeden vysoký úředník a říká, já jsem jenom státní úředník, ale teď teda vystoupím z role a řeknu otázku, jak můžete chtít, aby to tam nebylo. Já se vás ptám, co jste tam dělali v těch obcích 20 let. Vy jste dělali nějaké akvaparky se stavěli a vy nemáte bezbariérovou školu. My máme úmluvu o právech zdravotně postižených, my máme úmluvu o právech. To nejsou moje slova, já transponuju to. Já jsem se musel trošku smát, protože vedle mě seděl kolega Václav Krásl, prezident postižených na vozíku, který přece měl první křičet, ať se je každá škola bezbariérová, a Krása mohl spokojeně sedět a takhle si přást rukama. Protože vlastně poměrně vysoký státní úředník řekl jinému veřejnému úředníkovi z jiného odvětví veřejné správy, říká, no, my jsme to dávno 20 let měli mít. A když řeknu svoji soukromou mínku, já kdybych to psal, tak tam dám odkladací ustanovení o 3 roky, aby prostě si ta obec v tom rozpočtu ty prachy našla. Ale dobře, nepsal jsem to, psal to někdo jiný, tak to tam dal od září. Tak je rok a na uklidnění, abych tady nevzbuzoval vášně a hrůzu, že se prostě budou za miliardy přebudovávat školy. Ta věta je napsaná tak, že jako většinou v právu umožňuje takový určitý výklad v prostorách stavebně nebo technicky upravených, čili je možný prostě poskytovat to vzdělání v části té školy, je možný použít dočasných prostředků přemysťování a tak dále, nechci se do toho zamotávat. Příležitosti, rizika. Když jsme u těch asistentů pedagoga, tak já trošičku alibisticky, až ten zákon začne platit, vždycky jsem říkal panu ex-náměstku Fričovi, až ten zákon začne platit, tak se bude hledat viník, tak já trošičku alibisticky dopředu říkám, že násobně vzrostou požadavky na služby asistenta pedagoga. Vyplývá to z jednotného prostého závěru. Toto je výsledek jiného výzkumu, o kterém tady Tomáš mluvil, že jsme dělali, je z ledna února, měli jsme 1733 asistentů pedagoga, což je z 8000 poměrně jako plastický obraz. A tady máte skupinu dětí, u kterých, nebo druh zdravotního postižení, u kterých ten asistent působí. Prosím vás, je to, no, ten nejvyšší sloupec je děti s poruchou autistického spektra, menší sloupec mentální postižení a zelený sloupec kombinované postižení. Součtem těchto sloupců dospějete k číslu 70% asistentů pedagoga působí u dětí, které jsou v podstatě nějakým způsobem zasaženi v té své kognitivní složce. Takhle to asi řeknu. Zároveň v jiných statistikách si poměrně přesně můžete odvodit, kolik těchto dětí v republice je.
A zároveň si můžete odvodit, co to znamená, když v paragrafu 16 je napsaný věta, že podpůrné opatření je nárokové a že je poskytováno bezplatně. Já tady přímo dopředu nevaruji, ale přímo dopředu říkám, že exponenciálně stoupnou požadavky na přiznání asistenta pedagoga. Protože dosud, když rodič X ke svému Františkovi nedostal asistenta a zjistil si, že vedle rodič Y ho má, tak v podstatě mohl si stěžovat, ale ta školská legislativa je postavená tak velmi vágně, on na to šel většinou přes veřejného ochránce práv a přes stížnost přes antidiskriminační zákon a tam už uspět může ten antidiskriminační zákon, my s ním ve školství moc nepracujeme, ale to je významný titul upravující lidské chování a rovnoprávnost subjektů ve společnosti a teď běží několik kauz, jedna půjde do Štrasburku na asistenta pedagoga a jediné, co se změní od září roku 2016 je to, že ta antidiskriminační žaloba může být až druhotná, protože je podpůrné opatření nárokové, lze se odvolat proti nepřiznání a může to skončit v režimu správního soudnictví. Já jenom jsem povinen na to poukázat. Kdyby se vám zdálo, že ukazuju negativa, tak věřte, že to nejsou negativa. Totéž, co já popíšu jako negativum, je zároveň pozitivum. Je třeba dobře vědět, že prostě ti asistenti pedagoga budou a bude podpora. Školy. Podpora žákům stojícím dosud mimo záběr. Já bych v tom viděl, vy tomu říkáte hraniční děti, selhávající děti, já nevím, jak to nazýváte, zkušení praktici a vždycky víte, že v každé třídě je jeden, dva, tři děti, který prostě hold jsou trošičku v pozadí. A dneska nedosáhli buď na žádnou nálepku nebo na nálepku zdravotního znevýhodnění a ta nenesla podporu. Systém podpůrných opatření v oblasti kognitivního výkonu je nastaven tak, aby tito žáci byli ve druhém stupni podpůrného opatření. No a budou-li ve druhém stupni podpůrného opatření, nějaká finanční podpora by měla být. A já bych chtěl upozornit na jedno, co vidím posledně, to tamhle na slajdu vlevo dole, protože už to opravdu stávkuje. Je to věc, na které se zapomíná, trošku na ní zapomínám i já, nebo každý, kdo je právník a kdo je, tak má takový to uvažování systémový a pořád žonglujeme slovy systém a žonglujeme organizace. A nakonec v té třídě ta paní učitelka je s tím dítětem a já prostě to vím, protože působím ve školství 25-30 let. Většina učitelů chodí do práce s tím, že to chce dělat, že chce ty děti něco naučit. Většina učitelů je přesvědčená, že tak, jak to dělá ona, to dělá dobře. To máte stejný vy, máme to stejný na fakultách. Ne všichni to dobře děláme, ne všichni to děláme dobře tak, jak by se to dělat mělo, ale dělat dobře to chtějí. Tady v tomto smyslu já si myslím, že ta podpůrná opatření mají dvě možné vyústění. Buď to bude vnímáno jako strašák, jako další metla, kterou si tam nějaký spolek na ministerstvu podivných lidí vymyslel, aby poškodil českou učitelku, anebo to bude v podstatě prezentováno a přijato jako šance toho, že ta učitelka může být šafářem na tom svém území a poli. Ale tu pouze za to předpokladu, jak jsme tady pětkrát řekli, že pravidla pro použití a jejich normovaná finanční náročnost opravdu té škole tu podporu přinesou. To je ta příležitost a riziko zároveň. A já si vždycky vzpomínám na diskuzi o takzvané, tehdy se říkalo integraci v roce 92-96, kdy jsme někde mluvili a teď tam někdo vystoupil a řekl mi, a my jsme tam měli to děcko a to a ono tam vůbec nic nezvládlo a to teda se ukazuje, že ta integrace nefunguje. A před 20 lety jsme psali a řekli jsme, ale vy, paní kolegyně, nemluvíte o integraci, vy mluvíte o utopení. Já když vezmu děcko, který neumí plavat a hodím ho do bazénu a teď budu takhle stát na tom břehu a budu říkat, jejda, ale on tomu to nejde, on se asi utopí. Tak taky nemluvíme o výuce plavání, že jo? Mluvíme o tom, jak topíme dítě. Tak jde o to, abychom nežasli nad tím, že některé dítě to nezvládne tam, či on jde proto, no jak to může zvládnout, když tedy neslyší a je absolutně vyloučené a učitelka bude Jana zlatá svatá, ale ten třídní kolektiv to dítě nepřijme, bude opravdu vyloučený a celých 9 let s nikým nebude komunikovat, no tak to není žádná inkluze. To je prostě děcko sedělo někde ve škole, naučilo se počítat, ale to je tak všechno. Očekávání a obavy v kostce. Toto jsou odpovědi těch 4123 učitelů, ředitelů z 14 dní starého výzkumu.
Novela zákona, správný krok pro žáky se ZVP. Ano, spíše ano, jsem byl až překvapený, já jsem čekal spíš nějaké, prostě takhle to fakt vyšlo. 5 stupňů podpory. Všimněte si, tady už jako přece jenom je to sofistikovanější, je to odbornější, už ta vědomí je trošičku jako složitější, co si o tom myslet, takže ano a spíše ano, přece jenom opatrnější. No logicky, je to i správné, moc o tom nevím, tak jako bude to dobrý, bude to špatný, to se ukáže. Ale stejně ty záporné odpovědi velmi minusové. No a teď ještě jeden slajdek a ten byste taky čekali asi. Jednoznačný, jo, nepřekvapí to, jo, jako kdyby každý z nás, kdo by to vyplňoval, ale přesto je to další svého druhu příležitost a riziko. Jestli to prostě skončí tak, že paní učitelka bude mít víc práce a to je všecko, co se stane, no tak se to nepovedlo. Nebudeme říkat, že ne. Proč to všecko vlastně by mělo být nebo nemělo být? Tohle je, těch důvodů je milion. Já jsem si pro sebe vybral tady ten jeden, a ten je vlastně ukazuje dosažení vzdělanostního stupně ve skupině lidí, kteří mají zdravotní postižení a vlastně ve srovnání s majoritní populací. Čili tmavý sloupec jsou lidé s postižením, zelený sloupec, intaktní populace. Bez vzdělání není co dodat, základní není co dodat, podívejte nahoru. To je jednoznačně, znovu opakuju, čím víc ty děti dostaneme, a tady já ukazuju zdravotně postižené, ale úplně stejně bych mohl ukázat sociálně znevýhodněné. Prosím vás, před 20 lety, kdo tady pamatujete, teď my jsme v podstatě nevěděli, co to je sociální znevýhodnění. A uplynulo 20 let, my jsme čím dál bohatší jako společnost, ale máme tady čím dál víc lidí, kteří v podstatě z toho bohatství nemají šanci si na to takzvaně hrábnout. A jako kdo jiný to má udělat, tak jak to dělali kantoři před 100 lety na počátku 20. století, ty chudinské školy, to prostě dělali kantoři, že ty děcka zvedali z toho, se tam někde na statku, kde žil na boku, tak teď v podstatě to čeká po 100 letech znovu. No a jak to bude probíhat, jsem si dovolil ukázat na tomhle slajdu. Tak já myslím, že se po právu očekáváte levá horní, že? To ne, tak mám ukázat další. Prostě vyberte si, bude to tak či onak, já sám nevím. Já jsem takový spíš jako organizačně schematicky založený, takže mě konvenuje tady to levá, pravá, buď tak či onak. Někdo, kdo se rád baví v detailech, anebo je nakonec optimista, ten zvolí ten Tibet, kličkovaný, no a realista možná tu od každého něco, jak říká klasik. Takže mým úkolem teď bylo naladit vás na oběd a říct vám, že příležitosti a rizik je celá řada. Děkuji vám za pozornost. Tak já děkuji panu docentovi za pozitivní naladění před obědem. Zcela jistě už nebudeme dávat prostor pro dotazy, nicméně dole u oběda je možné konverzovat a neformálně probírat cokoliv z toho, co bylo řečeno. Já vám za celý projektový tým moc děkuji za účast na konferenci, za váš zájem, dotazy. Budeme se těšit na další spolupráci a na viděnou někdy v budoucnosti. Na shledanou.